Kdybych já byl prezidentem, robil bych si jen co chcu, kravatu bych nikdy nevzal a hrad by nebyl na kopcu. Já vládnul by sem na bazale, všude vlajky, baníko, Ostrava by byla mistrem, tuž to by byla idylka. Pipu bych měl v kanceláři, piva tekla i z kohoutku, vlasy bych si měl jednou ročně cíga házel do koutku. A Silvestra bych zrobil v srpnu, v zimě je to traparna, na nový rok chlastat v létě u bazé. A všecky by měly šterky, minimálně. A víkend ten bych trochu protáhl, začal by už v úterý, v pondělí jen naskok v práci a pak zas dlouho v posteli. Jo, v telce jenom sranda, pečko a hromada fuzbalu, k obědu jen jitrnice a 30 rekaolaru. Kdybych já byl prezidentem, žádný obrus a nuda, včil si zvolte, koho chcete, ale za 5 let přijde Ruda. Zuř. A Silvestra bych zrobil.